restaurace Chlebičov vstoupily přicházející Velikonoce, a to zcela novou formou. Máme úplně první, zkrátka historický chlebičovský velikonoční jarmark. A já jsem opravdu strašně ráda, že jsme ho uspořádali, a jsem ještě víc ráda, že se konečně po té dlouhatánské covidové pauze můžeme potkávat. Připravený prodejní sortiment nabídl širokou škálu výrobků a produktů. Za to všechno vděčíme především inženýrce Veronice Koenigové, která oslovila veškeré prodejce, kteří tady dnes nabízejí své velikonoční dekorace, různé pochoutky, kávu, čaj nebo zákusky. No a taky bych ráda poděkovala paní Janě Borunské, Hance Uvírové, které zajišťují tvořivé dílničky pro děti. U jednotlivých stanovišť čekala na zájemce pestrá nabídka velikonočního a jarního zboží a také inspirací. Představilo se zde zboží například háčkované a textilní, hračky nebo závěsné dekorace. Je tady to hodně k vidění, ke koupení i k zábavě. Ve 4 hodiny budeme vyhlašovat výsledky soutěže se Žovkou. Je to taková naše tradiční kamarádka dětská, která pořádá pro děti právě soutěže. A 18 hodin se těšíme na cymbálovku k jízdí. Nadcházející jarní svátky byly zastoupeny ryze velikonočními atributy. Nechyběly dekorace z květin a dalších přírodních materiálů. Některé předměty vznikaly přímo na místě před očima přihlížejících. V nabídce máme opravdu spoustu dekorací velikonočních vajíček, jsou tady ukázky zdobení, jsou tady rybí speciality z Opavy, máme tady zákusky a spoustu dalších dobrot. Hosté využili i připraveného občerstvení a velikonoční jarmark pojali také jako možnost nejen nakupování, ale zároveň příjemného setkání s přáteli. Jsme moc mile překvapeni, že náš jarmark navštívilo tolika lidí, a jsem opravdu ráda, že jsme ho mohli uspořádat. Ještě jednou děkuji pořadatelům, všem, kteří se starají, všem stánkařům, také FC Bž, kteří dnes obsluhují a připravují nápoje a taky něco ostřejšího, no a hlavně všem lidem, kteří přišli. Milovníci lidové hudby se posléze potěšili při poslechu krásných písniček s cymbálovou kapelou. Z Chlebičova Radana Doležilová.